Přátelé, je tu dnešní, jak to dopadlo, a musím říct, že host, který tu dneska je a vlastně vrací se k nám, tak já vůbec nevím, jak jsem vás měl tenkrát v tom studiu chápat, vnímat, protože jsem s tím měl docela velký problém, protože na jedné straně napsala vaše bývalá přítelkyně Míša, že její partner, který ji požádal o ruku, tak se s ní rozešel a důvodem bylo to, že se zblížil s její maminkou, tak... Petře, zkuste mi říct, jak se vám to vlastně podařilo tady. Jak se mi podařilo zamilovat se do maminky místo mladé hačice. No, protože s Míšou jste chodil nějaký čas, maminku jste znal, tak no, jako tomu s Míšou jsem chodil sice krátce, ale vypadalo to, jako, že to bude to nejlepší, že jo. A pak přišla ta maminka, která navíc ještě byla starší, což není vůbec můj typ, ale nějak to uměla, nějak mě ovlivnila. A prostě jsem se do ní zamiloval, zabouchl a no, prostě pak to nějak pokračovalo, nebo vyústilo to v to, že se to celé rozbilo s Míšou a začali jsme... Ale taky maminka s tatínkem. Maminka s tatínkem. Se to rozbilo. Ti teďko spolu. Vy jste zničil vlastně úplně kompletně celou rodinu. Víte to? No, samozřejmě já na to mám vinu, ale furt si myslím, že to není jenom... A tak jasně, je to na obou stranách, je to i maminka. Víte, co by mě zajímalo, když jsme vás zvali sem vlastně do studia do nebezpečných vztahů, tak co vás napadlo jako první? Jako proč přijít nebo nepřijít? No, že budu vypadat jako idiot před celým národem, jo, že... Protože přesně tak podle mě to vnímá každý, jo, že já jsem to rozbil, že já jsem to zničil, ale na druhou stranu potom natáčení a všem jsem si říkal, jestli mě lidi pochopí, že... Jako, že jsem nemyslel nic špatně, že to... Že to prostě byla láska. Nebo že to je láska. Tak. Jste čekal na odezvu diváku, jo? Co bude? Částečně jsem si říkal, jaké budou ty reakce, jestli mě všichni odsoudí přesně tak. No musím říct, že ty reakce mě teda jakože docela překvapily, protože ono bylo ku podivu víc reakcí, kdy vás lidé chápali, oba dva i s Mirkou, protože si říkali, že Mirka si to zaslouží za tu plotnu a za tu starost, tu celou domácnost, a většina lidí taky říkala, že Míša je mladá, že si ještě přítele může najít. My se ostatně v tom příběhu budeme za chvíli tak nějak jako protloukat dál, tak teď ho pojďme rozjet, abyste věděli, o co vlastně všechno jde. Míša by ráda pochopila, proč ji zradili její nejbližší. A nedala to, řekla, že jde prostě pryč, že se na vás nemůže ani dívat. Ale mě strašně mrzí to, jak je na mě vlastně naštvaná. Ale ano, já bych byla taky, kdyby mi to udělala dcera. Ale aspoň kdybych chtěla o tom mluvit. Co se v její rodině stalo? Já jsem potřeba přestěhovat skříň a manžel zrovna nebyl doma. No a Peťa se mi nabídnul, no. To, že odevřela se lahvinka. Jste se zamiloval do Míšiné maminky a maminka do vás. Ano. Mám takový pocit, že jsem to v životě nezažila, co teďka prožívám. No to jste asi nezažila. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Může se stát to, že se vrátíte k manželovi? No, asi ne. Ale co dál? No to člověk nepřemýšlí, že jo. To žijeme vlastně přítomností, no. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Sedněte si se. Za normálních okolností by tady byla vaše bývalá přítelkyně, vy byste seděla až o kousíček dál a vy byste měl šanci si v hlavě dát a poskládat všechny ty informace, které tady od ní zazní. Ale když potom svoje nejbližší viděla, jak spolu komunikují, tak prostě řekla, že na to nemá, že jde pryč. To mě nepřekvapuje. Tak a... Teď bychom měli asi všem vysvětlit, proč bývala. My jsme se začali samozřejmě potom i s maminkou kamarádit. Bavit víc. Více si povídat a bylo vidět, oběma nám to bylo velice sympatické. Padli jsme si do oka na té první návštěvě. A já jsem to první vnímal tak, že maminka se ke mně chová, přišel budoucí manžel, že to Míši přeje, že to je super, jo, že právě se mi bude snažit rozmazlovat a tak dále. Ale ono to nebylo úplně tak, jak se to zdálo na první pohled. Já myslím, že teďka už všichni začínají být trošku vyděšení. Ale já chci říct na začátek jednu věc. Lásce člověk neporučí. A je jedno,
jaká je a s kým je. Tím pádem si myslím, že můžu otevřít to téma naprosto zodpovědně. Jste se zamiloval do Míšiné maminky a maminka do vás. Ano. To je asi ta nejvíc absurdní situace, která se může stát ve chvíli, kdy člověk představí své rodině svého partnera. Je to absurdní, ale... Musím říct, že jste vyděsil teďka všechny holky, protože žádná holka, která má teďka před svatbou, nepřivede, pokud toho už neznají svého kluka, před maminku. To jsem to zlehčil. To jste mu to moc nezlehčil, ale já to neberu absurdně. Mně to ještě i v tenhle moment přijde to nejlepší řešení, protože když jste přesvědčený o tom, že někdo je ten pravý, tak nemůžete začínat něco nebo nemůžete pokračovat v něčem, kdy zjistíte, že jste se zmýlil. Já to chápu. Mě přesvědčovat nemusíte. Mě přesvědčovat nemusíte. Já znovu říkám, že ať se to někomu líbí, ať se hroutí, ať moralizuje a tak dále, prostě to je láska. Nakonec řeknu teďka hloupě, kdybyste se zamiloval do tchána a tchán do vás, no tak prostě je to katastrofa, ale... I to se může stát. Ano, i to se může stát, bohužel. Ono to je všechno, ale v daleko větší katastrofě, než se zdá, protože na jedné straně je Míša, kterou zradil její partner, který ho si chtěla vzít, používám slovo zradil. Na druhé straně zradila její vlastní maminka a v neposlední řadě je tady tatínek, manžel a až skoro tchán, který práskl dveřma. Protože nic jiného se asi nedalo očekávat. Tak, a co teď? Já to pořád vnímám tak, že kdybych se potkal s kýmkoliv jiným v ten moment a přišel mi jako ten pravý, samozřejmě možná jsem udělal ukvapené závěry a když si s někým něco slíbíme, tak by se to mělo dodržet a tak dále. Víte, kolik v životě, to je právě to, co chci jenom říct, víte, kolik v životě potkáte ale lidí, kteří vám budou strašně sympatický a zjistíte třeba, že by mohli být fajn, protože ono na začátku vždycky je to fajn, že si lidé prostě tak nějak rozumí a když vás doma štve ten váš partner, no tak samozřejmě vás těší třeba přítomnost někoho jiného, ale kdyby to takhle bylo, tak se lidi nemusí fakt brát a po týdnu balí kufry. Ano, ano, ale krásný je potkat někoho, kdo je příjemný, ale vždycky je tam taková ta mez, když se člověk zastaví, mám doma ženu, partnerku, tak. Musím se držet stranou, ale... Tady to nešlo. To bylo silnější než vy. Jo? Je to láska? S katastrofickými následky. S katastrofickými následky, které já jsem ještě asi v tom stavu, kdy si to neuvědomuju. Kdy já žiju pořád ve výšinách. A... Rozmazlován. Ano. A naprosto mi to vyhovuje. Teď bych řekl jedno spojení, který jsem v životě nepoužil, ale... Málem to ze mě vypadlo, ani nevím jak, a nebudu ho vůbec říkat. To je takový to, jak se řekne ty a teď se pokračuje. To je úplně... Ne. Co si myslíte, že se tady dneska stane? Že se utvrdíte, protože... Já jsem čekal, že to bude... Konfrontace s Míšou? Že to bude zajímavější, přesně tak, že tady bude sedět Míša. Takže já jsem málo zajímavý, dík. to takhle ne, ale... Bylo by tady, myslím si, větší vzrušení, kdyby tady byla Míša. Ne, samozřejmě, no... Raději mlčte. Raději mlčte, protože se dostáváme úplně někam jinam. Tam, kam a ještě bych se mohl začít kromě smíchu červena, což nedělám. Tak to by mohl být odraz jenom od toho trička. Ale já vám to fakt všechno stížím, protože... Víte vlastně, jaká je vaše tchýně? Protože vy nevíte, co mi napsala Míša. Já nevím konkrétně, ale co vím teďkom, že spolu nevychází. Což je pochopitelný teda. Možná srabácky se do toho nechci teďko míchat, i když já jsem ten hlavní aspekt, který to způsobil, ale
Ale možná je to srabáctví, ale to tady nechci samozřejmě na sebe říkat. Ale... Vy jste někdy měl starší ženu? Jakože, tak nějak jako... Ne, právě, že já jsem byl vždycky spíš na... Na mladší. Proto jsem byl s Míšou, já jsem byl vždycky na ty mladší. A... Vám prostě hráblo v hlavě, tak nějak jako se... Třeba jsem právě dospěl do toho věku, kdy mi to došlo, že... Nebo kdy už jsem měl těch mladých pokrk a... Hele, jsou spolu páry, který k sobě vůbec jako neladějí vůbec a to teďka nemluvím o tom, že se přebrala tchýně se zeťákem nebo... Ne, jakože k sobě vůbec neladějí, vůbec, jako a přesto spolu jsou, jako jo, to je... Já si myslím, že když je dvěma lidem dobře a mentálně jsou na té stejné výši, jakože si rozumí, a to je asi to největší, jako gro, ten zbytek všechen, to jsou prostě jenom řeči a jestli někdo vypadá jako ze žurnálu a jsou jak sourozenci, anebo jestli teda každý je úplně jiný, to je prostě vaše věc. Ale vrátím se k tomu, co mi psala Míša. Míša mi psala prostě některé věci, protože zase abyste nebral, že je hysterka, že je prostě taková Ježišmarja, maminka mi převzala mýho milí... Ne, takhle to zase vůbec jako není. Bere to jako zradu, jako zklamání, taky připouští, že jsou věci, které se můžou stát. Dokonce jsme se bavili i o tom, kdyby žil váš tatínek, třeba by se mohla zamilovat zase ona do něj. Bavili jsme se o těch věcech. Ale jde o jinou věc, že ona šla dál, ona hledala... v dětství, v mládí, jaká maminka byla, co všechno se dělo u nich v rodině a tak dál, protože maminka byla vždycky hýčkaná tatínkem. Mm-hmm. Maminka nemusela pracovat, a to už mluvím teď o vaší partnerce. Byla vždycky doma, připravovala ten servis pro tu svoji rodinu a když Míša dospívala a začala se bavit a chodit s lidma ven a začala poznávat svoje lásky, tak paradoxně, a to vám zatím reprodukuji jenom to, co vím od Míši, maminka nebyla ta, která jí přála, maminka jí záviděla. Kdežto tatínek byl ten, který jí přál. A já nevím, jestli maminka záviděla to její mládí, nebo to, že v tom mládí prožívá věci, které ona už nemá. Je pravda, že Míša toho zažil, nebo Míša si užívala ten život, no. Já doufám, že jí se mnou potom následně, ale předtím určitě. Asi jo, to půl roku. To půl roku asi jo, to jsme si užili, ale vím, že právě to nebylo pro ní něco nového, že bylo vidět, že už v tom žije. Jo, že cesta do zahraničí pro ní nebylo nadšení, když jsme... Jasně. Prostě jela. Jo. Tak byl to výlet, byla to součást jejího života. Jasně tak. No. Mám tady dva hosty, kteří teď přijdou. Mohl bych být benevolentní, abych vám dal na výběr. Ale nedám. Protože když konfrontace, tak konfrontace, když poznávání, poznávání, o překvapení nouze dneska nebude, nebojte se. Ani o to vzrušení nouze nebude. A... jdeme na to. Přichází vaše partnerka, maminka Míši, Mirka. Mirko. Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo, a Petr je naším dnešním hostem. Petře, já mám pocit, že jsme se vám malinko pomstili tím, že jsme vás pozvali sem znovu, protože vlastně vy jste ten, který se potloukal mezi dvěma ženami a jedním mužem. Protože když teďka vynechá manžela Mirky, tak tam, jak to dopadlo, to si řekneme vlastně v závěru pořadu. Stejně tak si řekneme, jak to dopadlo s váma a s Mirkou. Ale mě by zajímalo přece jenom trošičku rozvinout ten průběh toho vašeho vztahu. Protože ono to celé začalo u oběda a vlastně potom následovalo teda co? Vy jste se vlastně jako tajně scházeli, vy jste věděl, že jste nevěrný svý Míši, Mirka věděla, že je nevěrná svému manželovi, paradoxně teda jako ještě svý dceři, to je takový všechno hrozně složitý. Jak se to odehrávalo, ty vaše schůzky a ty vaše debaty, o čem to bylo? No, že jo, bylo to u Mirky doma, protože celkově ona měla problém s tím manželem, že vůbec nebyl doma, prostě neměl o ní vůbec zájem, nestaral se o ní a já jsem za Míšou jezdil často k ním, takže častokrát se stávalo to, že jsem tam měl dřív.
Jo, a v podstatě jsem na Míšu jakoby čekal. Jasně, takže nebylo nic výjimečného, že jste tam prostě někdy byl. Přesně tak. Takže jste si užil s maminkou a pak přišla vlastně Míša. Ne, jako zní to hrozně, ale ono to tak bylo vlastně. Ne, ze začátku to bylo totiž nevinný, pak samozřejmě, když to už začínalo být... Vinný, přesně tak. Tak už já jsem se začal, protože zase mám nějaký vnitřní pocit, tak jsem se začal vzdalovat té Míše, jo, že už to nebylo, že jsem nehrál na obě dvě strany. Jo, ale byl jste doma, u nich doma pořád s mámou. Ano, ano, v tomhle to zase vypadám blbě, ale ne, opravdu to bylo tak, že ono to pak přišlo s tou mámou, protože pak jsem tam jezdil třeba už čistě jenom za ní, protože ta Míša tam taky nebývala furt. A já už jsem potom Míše přestal psát, psal jsem Mirce a... Ale přece Míša musela tady ty věci, no tak ono to nakonec vyústilo tím, že jste šli do nebezpečných vztahů, ale ona musela pojmout prostě nějaký podezření, že se něco děje, protože znovu říkám to, co bylo na začátku. Vy jste se dostal do fáze, kdy jste Míšu požádal o ruku. Ona byla hodně zamilovaná, to je zase možná nepěkné ode mě. Já si myslím, že ona neměla žádné podezření. Jo? Nebo prostě zamilovaný člověk nechce vidět. Já si myslím, že... Takže byste ji nemiloval. Ale jo, miloval. Ale pak přišla Mirka. To jste miloval trošku víc. To jste mě oblbla víc, no. Oblbla. Já jsem fakt byl zamilovaný. No dobře, no. Víte co, jako řídím se takovým tím řečením, jako že lásce člověk neporučí a že prostě tady ty věci takhle jsou. Když to zase vezmu a vrátím se do reálu toho studia, kde přišel i táta, samozřejmě mu to nebylo jedno. A co má takový chlap potom dělat vlastně? Co má takový chlap dělat? Co má dělat vlastně Míša? Jako jo. To je věc, o které my si za chvíli začneme povídat, protože to se opravdu týká už toho, jak to dopadlo. Ale... Byl někdo ve vaší blízkosti, kdo vám držel palce? Tak já si myslím, že v podstatě moje máma asi, jo, protože ta mi přála, ať jsem prostě šťastný. Sice to je zase otázkou, teďkom jsme to probírali a taky říkal, že z toho nebyla nadšená, jo, že jdu do něčeho, co si myslí, že nedopadne, nebo si myslela, že to nedopadne, nechtěla mi to říkat, jo, ale... Jasně, protože maminky vždycky přemýšlejí spíš o tom, že to dopadne špatně, než že to dopadne dobře, když ví, že tam je ten věkový rozdíl, když ví, že jsou tam všechny ty peripetie, které tam jsou. Jo. Říkala, že na mě bylo poznat, že nejsem potom úplně šťastný, tak jak jsem byl třeba předtím s Míšou, jo? Ale což já zase vnitřně si myslím, že jsem byl šťastný, no, ale přesvědčujte někoho cizí. Maminky se nedají přesvědčit. My se za chvíli dostaneme do té fáze toho skutečného, jak to dopadlo. Myslím si, že vás čeká spousty překvapení, protože kdo dával velký pozor, tak věděl, že ve studiu to dopadlo tak vlastně nijak, bych řekl. No. Že jo? No, jako... v podstatě nijak, ale hodně jsem byl nahlodaný, protože se tam ukázaly úplně nové věci. Jasně, jasně. Které... A celé to vypadalo vlastně tak, že vlastně Mirka, že to bylo všechno jenom takový kalkul. Dalo by se to tak říct. Jo. Tak jo, tak zůstaňte s námi. Dobrý večer. Ahoj. Je hezký, jak jste tady vlastně sobě oporou. A musím říct na začátek, Mirko, i vám, že to, že tady není vaše dcera, to je ten důvod, že vás viděla na chodbě ve chvíli, kdy šla do maskérny, aby se přepudrovala a nedala to, řekla, že jde prostě pryč, že se na vás nemůže ani dívat. Ani na jednoho teda, jak to vezmu jako soudeček. A byla jedna možnost, buď to úplně zabalit, nebo to zkusit dovysvětlit. To probrat a naservírovat i výsledek. Až to potom uvidí. Zamilovaná? Ano. Hodně. Mám takový pocit, že jsem to v životě nezažila, co teďka prožívám. No, to jste asi nezažila. No, to ne. Já jsem si říkal, a to je jenom taková moje uštěpačná rádoby vtipnost. Jsem si říkal, ještě štěstí, že máte jenom jednu dceru. No. Protože by mohla přijít ještě druhá dcera s dalším partnerem třeba a to se vás nechci dotknout, ale prostě... Je to někdy tak, a to teďka navazuju na to, co říkal Petr, že člověk nikdy neví, kdy ta láska prostě je ta skutečná, je ta pravá. Že si to prostě myslí a pak najednou střih a ona přijde další a je mnohem silnější. No tak
Stát se může cokoliv, že? Může. Může se stát to, že se vrátíte k manželovi? No, asi ne. Myslím si, že ne. Podle toho, jaký k tomu přijal postoj můj manžel... Co jste čekala? Tak... Myslela jste, jako, že řekne Mirko, no já to chápu vlastně. Jako... A tak v tu chvíli vy nepřemýšlíte, že jo, když se tohleto stane. Já no, vím, lidi ale se tomu smějou, ale prostě nepřemýšlíte. Najednou se to stane, člověk je zamilovaný a už nemyslí na to druhý, na to okolí, že ublíží. Prostě najednou ublíží a pak si to uvědomí, že se to stalo a už se s tím nedá vůbec nic dělat. To já s váma souhlasím a já vám to ani nevyčítám. To, že to je celé zvláštní... Je, hodně. Všechno, co se stane a není jakoby normální, tak je zvláštní. Ano. Je to výjimečné. To je, nakonec se dívejte na mě, já jsem úplně anomálie sama, takže to je ze vším všudy. Ale chci říct tu věc, že dva lidé, když potom spolu nějakým způsobem rozseknou to prvotní. To znamená to, že manžel se zbalil, odešel, Míša se urazila a už nikdy nezvedla telefon. Prostě to jsou věci, které se dějí a zůstanete si sami pro sebe. No tak bezvadný. Tak lidé jsou spolu a voňufávají se a tak a jsou nějaké hezké věci, intimnosti, začnou mluvit trošku o věcech běžných, vy uvaříte, jo, prostě funguje ta domácnost. Ale co dál? No, to člověk nepřemýšlí, že jo? To žijeme vlastně přítomností, no, zatím. Takže teď je to tak, že z vašeho domu odešel muž, dcera, která se odstěhovala vlastně pryč, aby bydlela s Petrem, tak bydlí pryč a nastěhoval se tam Petr, který bydlí s váma. Ano. Jirko, dcera vám vyčítá závist. Ano. Dcera vám vyčítá to, že vlastně to byl trošku plán, že to byl kalkul, že prostě jste jí záviděla Petra, celý ten vztah, všechno to cestování, to, že si mohla užívat a vy jste byla pořád prostě doma, u sporáku. Je to pravda? Já si nemyslím, že by to měla být vyloženě závist. Prostě ano, dcera si užívala ten život, který já jsem neměla samozřejmě, jo, protože ono u té plotny je to chvilku hezký, ale když jste tam, já nevím, 15-20 let, jenom uplotný, nic nezažíváte, tak asi měla pocit, že jí trošku závidí. Možná jsem trošičku jí něco vyčítala, že někam chodí pořád, a že není víc doma nebo s přítelem, ale já si nemyslím, že bych jako vyloženě přímo záviděla a že bych jí záviděla Petra. S tím Petrem to vyšlo tak jako najednou, no. Jste se zamilovala na první pohled? Já si nemyslím, že úplně na první pohled, ale ty sympatie tam teda, ty tam byly hodně. Já vím, ale když žena, jako odpuste mi, že se ptám takhle, ale toto, jako toto téma neprožívám každý den. Jaký to je, že si žena potom uvědomí, a myslím si, že nejvíc je to ve chvíli, kdy mladí odejdou a manžel usne a vy koukáte do stropu a prostě přemýšlíte o tom svém životě a zjistíte, že jste prostě zamilovaná. Jako jaký to je, jako? No, je to zvláštní a bojujete s tím, hrozně, hrozně s tím bojujete, protože si říkáte, to není možný, není to normální hlavně. Já přeci nemůžu milovat přítele mý dcery, to je přeci blbost, to nejde tohleto. Ale nemůžete s tím bojovat věčně. A jak se zjistí, že to není jednostranný, jako, že, jak došlo vlastně k tomu, že jste si to vy dva řekli, jako, nebo co to je? To je... No, tak my samozřejmě, že jo, hned po té první návštěvě jsme... Ne, že si vyměnili kontakty, ale přidali se na Facebooku a... Ty sociální sítě. A... Což nebylo nic neobvyklého. Ale já vím, jasně, to... taky tam mám všechny svoje tchýně. Tak. Ať se z nich nestanou partnerky. Ne, v mém případě ne. No. A? No, ale já jsem se na něco ptal. A? No a pak vlastně začalo takové to dopisování nejdříve ohledně Míši. Jo. Jo, jako co se děje a tak dále. Měl jsem tam i nějaké informace, jako na co si dá třeba pozor a tak dále, což jsem byl... To je hezký, ano, jasně. Jo. Maminka přidává informace, co neskazit. Tak a... No a skončilo to tak, že jsme si najednou psali půl dne, jo. A takhle to pokračovalo až... Ale kdy jste si napsali takový to, jako že se uvidíte sami?
Já jsem snad... Kdo to začal? Já jsem měl k tobě nějak... S něčím potřebovala pomoc? Já mám pocit, no, že to bylo stěhování. Jo. Já jsem potřeba přestěhovat skříň a manžel zrovna nebyl doma. A jak si píšeme přes ty sociální sítě, tak jsem si postěžovala, že jo. Já potřebuji tohle, koupila jsem si novou, potřebuji tuhle dát pryč, přestěhovat na stranu. No a Peťa se mi nabídnul, no. Takže odebřela si lahvinka. A já byl za oběd ochotný a... A? No a přeskočila jiskra, no. Jak přeskakuje jiskra? S vínem jednoduše. A to už poznáte, když si rozumíte, když si povídáte, už cítíte. Ale je takový to, že k vám prostě přijde váš skoro zeď a najednou vás obejme nebo vám dá první pusu. To... Ale ono to nebylo divný v ten první moment. Nebylo. Já nevím proč, ale nebylo to divný, teda aspoň u mě. Mně taky ne. No divný to vlastně jako asi není, ale je. Z toho venkovního pohledu, jo, ale kdybychom se opravdu v těch stazích zaměřovali furt na to... Já vím na tu chvíli, já tomu rozumím, že nejsem pitomý, taky jsem dával někomu pusu, ale jako, jo, jako já si pořád vždycky říkám, že jako, teď to řeknu hloupě, ale zeťák a tchýně, byť se mají strašně rádi a jsou vlastně rodina, najednou je to ta maminka vlastně a je to ten synáček a to všechno. Pořád je tam taková ta nějaká bariéra, jako... To říkám, že najednou právě. Jste nebyl ten synáček, zeťáček, ale byl jste prostě chlap, byl jste milenec. A prostě jste jí dal trošku jinou pusu, než se dává maminka. A co dál? Děti. Myslíte do budoucna? Ne, no jako nemyslím vaše děti teďka, myslím, jako když tady budu jako tatínek váš, tak budu říkat, a co dál děti, tak co budete dělat? No tak zatím jsme spolu a neřešíme to úplně, že se budeme s manželem rozvádět a uvidíme tady, nejlepší by bylo samozřejmě, já vím, že to je takový fata morgana, že kdyby tam Míša přišla, aspoň jsme si popovídali, já neříkám, ať mi hned odpustí, to je nemyslitelný zatím, jo, ale mě strašně mrzí to, jak je na mě vlastně naštvaná, ale ano, já bych byla taky, kdyby mi tohle udělala dcera, ale aspoň kdybych chtěla o tom mluvit, pochopit trošičku, aspoň malinko. No zatím je naštvaná, tak už teda nedělá to, že by jezdila před váš dům a křičela na vás do oken, to už no, nedělá. To ne, no, naštěstí. To už přešlo. To už přešlo, no, že už trošičku vychládá, no. Ideální by bylo, kdyby jsme tak nějako žili pohromadě, že jo, jak jste říkal, ta Míša, že by si našla jinýho přítele, zjistila by, že je lepší než Peťa. Víte, že bude mít strach vám kohokoliv v životě ukázat? A nemáte strach, že přijde jiný partner od Míši Petře, na vás seděl? Nemáte strach, že přijde jiný partner? Vy na ní koukáte jak v obrázek. Že přijde jiný partner, který si Míša přivede a bude se líbit víc tchýni než vy potom? A dopadnete jako chudák váš tchán? Ale vy děláte, jako kdybych já svedla všechny její přátelé nebo kluky. Ne, ale to já neříkám, ne. Já to chci do té hrozné atmosféry, která by se dala kraje, tak to chci trošičku zlehčit, abych ukázal, že láska je prostě normální a že ono fakt si nevybíráte, já to chápu. Já musím říct a slíbit, že teď vám tady bude hrozně úplně, ale to protože přijde váš bývalý muž, nebo váš muž, nebo já nevím, jak to říct. Karle. Zdravím. Dobrý den. To jsem zvědavý na ten cirkus, dobrý den. No, jste říkal, že jste zvědavý na ten cirkus, já myslím, že největší představení už jste zažil. No, Míša byla vonku. No, tak. No. Vy jste si aspoň řekli s Míšou něco? Aspoň? Ale s Míšou se bavíme. Normálně, že s Míšou. Snažíme se. Je úplně zlomená. A vy? No, nečakal jsem to, fakt jsem to nečakal. A stalo se. Berete to racionálně, jakože v hlavě, tak jakože prostě takové věci se dějí? No děju, ale toto byl velmi dobrý film, teda, co jsme zohrali.
účastníci, všetci. Mě by zajímalo, jestli člověk přemýšlí nad tím, já vím, že to je taková fantasmagorie, ale kdybyste měl syna, ne dceru, syna, a ten si přivedl partnerku. A představte si, že byste se dostal do stejné situace, jako se dostala vaše žena. Já vím, že to je kdyby. Já vám to jenom chci ulehčit. A nevylučujem, že by se to stát nemohlo, ale asi bych velice zvážil důsledky dopredu. To fakt za to stojí. Snažím se nesudit, prostě chápem to, ale zdvihl jsem kotvy a idem ďalej. A budem se snažit, aby prostě hlavně v myši to nezanechalo nějaké velké následky. Vy dvaja vypadáte, že vycházíte velmi dobře, tak prajem vám, no. To je velkoryse, to teda musím říct, jako že jestli se bavíme tak otevřeně, jak se bavíme, tak teďka spousta žen si řekne, je, tak ten už bude svobodný, toho chci. Takže to tady máte jako seznamku trošku. No, asi vyjde jako svatoušek, no, úplně. A není? To já určitě nějakou dobu zůstanem sám. To jako... Mala si všetko. Ale padalo to není to, všechno. Že jsme fungovali velmi dobře. Vždyť jsi byl pořád v práci, já jsem byla pořád doma. Akorát si přišel, měl si uvařeno. Vyndal si si noviny nebo notebook, zase si pracoval. Já jsem ti nosila akorát na stůl, to bylo všechno. Pusu ahoj, další pusu ahoj, to bylo všechno. Ono po těch letech, nezlob se, když pak přijde tady mladý živej člověk, tak jsem se zblbla, no. No. No, ale moc jsme se o tom nebavili. Nebavili, jako, no. Mně přišlo, že ty nemáš vůbec zájem o to se nějak to probírat. No, pro tebe je na první místě jenom práce, dobře, a Míša. Víc jste si pak povídali jenom spolu s Míšou. Jako tak já jsem s Míšou byla taky kamarádka. Je to naše dcera, snažili jsme se obě dvaja, ty jsi byla doma. Já jsem zarábal velké peníze. Míša chtěla jet studovat do ciziny, já jsem byla ta špatná, že se mi to nelíbí. Ty jsi úplně všechno dovolil vždycky. A že já stojím u plotny, dáme zástěru, pořád to je v pořádku. Když jsi mě vzal naposledy do divadla. Já jsem myslela, že jsi šťastná v tom prostě. Protože jsem pekla buchty, kachnu. Což na druhé straně teďka budete péct a vařit taky. Budu, ano, ale chodíme i do společnosti spolu. A budete se stal vegetarián, no, teraz. Prosím? Zo mě se stal vegetarián, aktuálně. Nechcem meso ani vidět. To je kachny. No, tak tím líp pro tebe, budeš zdravej. Mirko? Vaše dcera žila takový ten život mladého člověka, takový ten, já tomu říkám free život, ono se tomu tak nějak říká a vlastně Petr na to přistoupil a žije úplně stejně. Dokážete si představit, že budete najednou jako prostě cestovat, že on je, jak se to říká, že je živej, mladý. Ano. Tak, takže prostě najednou jako ten život nebude mít úplně přesný jako řád. Tak samozřejmě si to dokážu představit, protože jsem to nikdy nezažila. Mě to vlastně láká. Myslím, že se ta představa líbí. Mm-hmm. Neříkám, že to chci 20 let cestovat, že? Ale nějakou dobu určitě. Ono, já vím, že je tady váš muž, zatím je to pořád váš muž, byť už se bavíme o minulým čase, tak pro vztah jsou strašně důležitý některé věci, které já teďka používám. I to, co zase vím od Míši, která to říká samozřejmě v nějakém afektu, ale něco na tom pravdy je. Petře, vy jste vždycky chtěl svoje děti. A nezlobme se na sebe vzájemně nikdo, ale 11 let rozdíl je prostě 11 let rozdíl. A děti asi už mít spolu nebudete. Je pravda, že tohle jsme zatím nerozebírali, ale já, když se vrátím k tomu předchozímu, tak zatím to cestování a tak dále, to si užíváme ještě víc než s Míšou. Aha. Ale... No? Ty věci budoucí, ty... Na ty ještě čas? Ale není dobrý o těch věcech, nebo není... Ne dobrý, ale není důležitý o těch věcech mluvit, protože skončil jeden vztah. A vy jste ublížili opravdu své nejbližší, oba dva.
Jediný, kdo je oporou, je teďka táta. Tomu věří, protože je vlastně na stejné lodi. Hmm. Což je absurdní, ale prostě je to tak. Co když vás to přestane bavit? Co když zjistíte, že některé věci jsou prostě nepřekonatelné a třeba právě ta otázka dětí a to, co pro vás byla priorita? Protože vy jste Míši vždycky říkal, právě už mám nejvyšší čas na to mít děti, už jsem dospělej a tak dále. Ty plány tam byly, no. Tak to všechno zahodíte, nebo? To je asi otázka, kterou budeme muset ještě nějak Pořešit. Pobavit se, probrat, ale... Vy jste ve fázi zamilovanosti. Ano. Můžem, prosím vás, se zpýtat? Cokoliv. Prečo jsem vlastně tu? Prečo jsme tu? Čo? Míša nás zavolala. Jste tu proto, že si to přála vaše dcera. Hm? A já ten pocit mám, jako, že jsme opravdu... Nebo já primárně jsem ublížil Míši. Jo. Já vím, ale... Samozřejmě nějaký respekt tam je, ale... Hm. Míša vás tu chtěla mít pohromadě. Vás tady chtěla mít jako oporu a přála si, aby přišel jak Petr, tak máma, aby jim vynadala. Řeknu to zjednodušeně, aby jim to celý vmetla tak, jak to měla prostě v sobě, ale aby se to vyřešilo jednou provždy. Aby se nastavila nějaká pravidla, nezvládla to. Já ji chápu. To jste slyšel nakonec. Viděl. Tak. Jasné. Mě je to škoda, mohlo se to třeba trošičku vyřešit. Ono to přijde. Ono to přijde, nepřijde to teď, v tuto chvíli. Víte, já si osobně myslím, že Míša měla představu, že v nějaké konfrontaci s vámi tady dojde k situaci, kdy přesvědčí Petra, že ona je ta pravá a vy jste pořád jenom ta máma. Ano. Která jí závidí. I to se může stát. No závidí, závidí, stále závidí. A nevím vůbec, co je závidíš. Všetko si mala. Mohla si mať všetko. A mala si v rámci možností, prostě jsem se snažil, dostávala si všetko, co si chcela. Co ti chybalo, prosím? Ale co mi chybělo? Kdyby si to vykomunikovalo, proč to komunikujeme tu? Jsme to mohli vykomunikovat spolu. Ale já jsem nás sem nepozvala. A já vím, ale já jsem byl postavený před hotovou věc. Ano. Velmi jak v případě hotovou. Televizní show, tak v případě života. To je závidím mi život. Prostě život. Já jsem až doteďka nežila. To vlastně nebyl žádný život. To člověka baví chvilku, ale to, jak žila Míša, to přesně ta žila takový život, který bych chtěla i já. No ale věc si ho mohla mít. Je to naša dcera prostě. Šikovná, snažila se a snaží se ďalej. Já jsem strašně ráda, jsem šťastná za ní, že ona se snaží, že jí to všecko jde. Já ti to moc nevěřím. Ale to, že jí to závidím, za to prostě nemůžu, no. No když jí to závidíš, tak jako, tak to není pravda, co hovoríš. To prostě není. Proč myslíš, že to není pravda, co říkáš? No tak člověk může závidět, je to naše dítě a pro Boha živé. Ano, závidím, přeju jí to, ale i to bohužel závidím, no, nemůžu za to. Prostě a je dobré. To ve mně. Dobrá, nebudeme to konfrontovat, ale... A vlastně jste jí záviděla i Petra. Asi ano. To ti gratulujem teda. No. Já si myslím, že to setkání i bez Míši bylo důležité, bylo užitečné. Všichni jsme asi mohli přemýšlet, myslím tím všichni i doma, kteří se dívají na to, co se v životě prostě může stát, byť s tím nepočítáme, byť to odsuzujeme. Já bych vám chtěl popřát, abyste každý byli šťastný tak dlouho, jak vám to půjde. Abyste neměli na svých tvářích nějaké masky. Zároveň si ale myslím, že každý člověk přejímá určitou zodpovědnost nejen za svůj život, ale i za ty životy těch nejbližších. A pořád se budu tak nějak ve své hlavě těžko směřovat s tím, že dva nejbližší lidé ublížili člověku, na kterém jim vlastně svým způsobem záleží. To je ale věc, se kterou se poperu už já sám. Takže hodně štěstí. Děkuji. Ať vám to vydrží co nejdýl. No, Petře. No. Vy už vlastně nepotkáte další tchýni, takže to je dobrý, protože při vší úctě maminka už není, takže kéž by to bylo na věky.
Dnešní Jak to dopadlo už jde pomalu, ale jistě do svého velkého finále. Ale než se tak stane, tak samozřejmě potřebujete sledovat dnešní příběh, abyste se v něm patřičně zorientovali. A jak příběh Petra a Mirky a potažmo Míši dopadl, tak to se dozvíte v závěru. Přátelé, dnešní Jak to dopadlo jde do svého finále a Petře, na vás teďka je, abyste vlastně všechno to, co tady dneska padlo, co padlo ve studiu, tak abyste uvedli na pravou míru. Já vám malinko pomůžu jenom v jedné věci. Aha. Zopakuju to, co jsem říkal před chvílí, to znamená, celý to vypadalo tak nijak, když jste se rozcházeli. Mě by jednak zajímalo, co následovalo potom, když jste došli tak nějak jakože ze studia pryč, domů, nevím, na ulici a podobně, ale jak je to teď? No, jak to dopadlo v tom studiu? Tak, že jo, tam to dopadlo tak, že Karel mě hodně nahlodal tím, co řekl, jak se prostě máma mstí, jak je pomstychtivá, jak závistivá, přesně tak. A samozřejmě potom, jak jsme vyšli ze studia, tak já už jsem se tam na Mirku koukal, tak jako, že co to má znamenat. No a tak jsme to probrali, nebylo to z začátku nic moc příjemného, nebo já jsem, že měl pojal podezření a ona mě musela otevřát v tom, že to není falešné, že to není tak. Že vás jakože opravdu miluje. Že mě opravdu miluje, že to není žádná hra na Míšu. No a dneska jsme tady s Mirkou, pořád jsme. Pořád je to, jako pořád jsme zamilovaní, je to příjemné, není na tom nic špatného. Plánujeme budoucnost. Takže se bude rozvádět? Jako opravdu? No, ona už je v rozvodovém řízení s Karlem, jo, tam to šlo hned, jo. On teďkom nevím, jestli dělá nějaký naschvál. Já jsem do toho nechci moc plést, protože přece já jsem ten, kdo to rozbil, ale vypadá to, tam je to snad, už teďkom někdy to má být úplně definitivně ukončeno. A Míša? Míša, já teď jsem... Teď jste se aktivně nadechl, jako jo, to je, na to čekáme asi úplně všichni. Co Míša? S Míšou jsme si, protože ona nepřišla do toho studia, potkali jsme se ještě, a teďkom to je takový, ne, že bychom byli nejlepší kamarádi, ale co jim tak s mámou se normálně baví, komunikuje. Aha. A není to, myslím si, nějak jako špatné. Začala žít dál svůj život. Myslím si, že jak v ten jeden okamžik byla taková plná emocí a chtěla to všechno řešit, snad zachránit, tak teďkom už se od toho odpoutala. Tak ona konec konců asi dostala všechny ty otázky na ty svoje odpovědi, které potřebovala. To si myslím, že bylo nejdůležitější. To, že se cítila podvedená, nebudeme asi nalhávat, že ne, tak nakonec vy to musíte vědět nejlíp. Ve finále byla, ale... Byla. Buďte rád, že nebyla těhotná. No, jak já vždycky říkám, s oblibou. Takže budete šťastný? Já doufám, že jo, zatím to vypadá všechno růžově. Můžu se zeptat na jednu takovou choulostivou věc? Určitě. Petře, jste mladý chlap a většinou přijde fáze, kdy člověk chce mít děti. A vy víte, že prostě téma děti s Mirkou nikdy už nebude. No, to... Já musím se nějak vnitřně vyrovnat. Samozřejmě teďkom jsem ještě ve fázi, kdy si říkám... Že to nevadí. Že to nevadí, že prostě budu bez dětí, ale do budoucna třeba já ji začnu přesvědčovat, nevím, jak to tam půjde, nepůjde, ale je hodně variantek. Samozřejmě, je záleží jenom na dohodě dvou lidí, jak to prostě celý uchopí a jestli se na tom domluví. Takže za nás, za všechny, vlastně teď jsem ve fázi, že... Byť je to zvláštní, tak já vám popřeju hodně štěstí. Hodně štěstí, hodně lásky, ať všechny ty vztahy, které vlastně mezi váma čtyřma, potažmo dalšími členy rodiny, protože maminka vaše se radovala napřed, že to nedopadne, protože já jsem neřekl to zásadní, ona s váma přišla i do studia, ale nebyla tam, dívala se jenom zpovzdálí samozřejmě, takže se radovala, že teda vlastně Karel řekl všechno to, co řekl. Tak teďka musí být možná buď to už smířená, nebo naštvaná? Ne, naštvaná není. Já si myslím, že je smířená. Jo, že ona to... Samozřejmě nevím, co si jí motá v hlavě, nad čím přemýšlí. Tak nakonec je od Mirky jenom o pár let starší, že? No. No nic, už se v tom nebudu rýpat. Popřeju vám hodně štěstí, tak jak jsem říkal, hodně lásky. Pozdravujte Mirku a pozdravujte vlastně každýho, koho uznáte za vhodného, že ho pozdravovat máte, protože jestli jste to měl těžký v nebezpečných stazích, tak teďka ta diskuze bude, myslím si, hodně velká a hodně peprná. Díky, že jste přišel. Děkuji. No a přátelé, to je dnešní Jak to dopadlo a na vás se budu těšit zase příště.